Bacha, jej dál od něj, on ti to zamázne na flek. Takže se hoď majáky normálně. Ale bacha na něj, kluci. Bacha na něj. Tohle je na donucováky. Ale, jdeme. Klidu, jo. Dobrý večer, dobrý večer. Co se za mnou táhnete, chudávka z vás brečí, vole? Já vám to všechno vysvětlím. Ty jsi na píči! Vracení, vole! Ty hovado zastrojím! Hajzlové! Svině šikarozní, vole! Tak ho uchyněte, jo? Uchyněte ho, uchyněte ho, uchyněte ho! Šanti, vole! Skurvení! Nejde toho, proč to dělají oni? Nech toho, prosím. Nerviš těhle hajzlů, vole! Nech toho. Komunistický šmejdy, bolševický, vole! Přestaň mi lámat ruku, šmejde! Určitě ne, za to, jak se chová, určitě ne. Zavolej policajty! Zavolej policajty! Dej mi pouta, nedám mi tu kriple ruku! Na? Já teď, šurák! Zavolej policii, Mimi! Ale zavoláme staťáky. Šmejdile! Skurvení! Dobytko! Přestaň mi lámat ruce! Tohle vám neprojde, vy kurvy! Co děláš? Co mi do té ruky jde krev? Ty magore! Ty nula bolševický kurvy! Přestaň! Ej, co s mnou dělaj? Pakavý mrdaní! Lámete mu ruku! Tak ať se uklidní. Lámete mu ruku, teď to neslyšíte, že ho to bolí! Má se chovat jako člověk. Víte? Zloděje! Gaunery, vole! Klidu, nikdo mu nic neví. Araby, vole! Se uklidní a je to. Žádný, vole! Nic tu nevyřešíte! Šikanovat, vole! Člověka! Jde mu opoláme! Vy ty potarej, ty idioté! Lámete mu ruku, nechte Stát budeš do prdele! Vy hlupáci! Tomu jenom přispíváte! Jo. Araby, vole! To všechno i necháváte bejt! Slušní lidi šikanujete, vole! Prasata! Skurvení! Za to můžete vy! Za to můžete vy! Městská Proč policie. se za mnou táhnete jako sevrát? Skupina taxi. Kolínský! Jsme na Brněnský, na To je v Výpadovce. píči, co? A co těch miliard tady? Kousíček. Za mnou se budete srát! Tady Ale policii, že taxikáře. mě napadli Problém s měšťáci! ním. Děkuji. Hlupáci. Vycvičený nímandi! Díky. Kreténice! Přestaň! Židobolševického Matrixu! Mrtvýho Větnamce mám v kufru! 2 kilo drog, vy idioti! To je si debilu blbě! Na Araba a na Negra tohle neuděláte! Na ty gaunery, na ty Nemám rád, mafiány! jo, mám. Sviněl se vám do ksichtu! Šikanujete národ! Barchanti! Hlupáci! Jo, jednou vám to ten národ spočítá všem! Vy svině! Krejete tady ty grázly! Ty gaunery, vole! Slušný člověk je bez práce! Vy šmejdi! Chcíp bych radši než žít v tomhle státě! Když s tou kamerou do hajzlu, ty Vylízte z auta a chtěl jste nás napadnout, pane. Já se na vás řvát, když s tou kamerou do píči! Proto jsme vás omezili na osobní svobodě. Člověk nic neudělá, vole! Vynervujete ho a skončí takhle! Do píči s tím Na Pankráci pořád tu aréně. Zavolejte policii! Českou policii zavolejte! Do hajzlu, ty nulo! Vy jste měl tyhle dva, tě seřeže každá holka, ty kreténe! Rozcílíte chlapa! Nic neumíte! Nic jste v životě nedokázali! Šikanujete tenhle národ! Už aby tady byla jiná vláda! A vy půjdete do prdele! Poslouchejte mě, prosím vás. Poslouchejte mě, prosím vás. Neposlouchej! Poslouchejte mě, Je to odstupte. vycvičený mago! Odstupte, jménem zákona odstupte. Ty zákony, ty jsi nula, ne zákon! Uklidněte se, pane, Holka bavíme mi se s vámi přijde slušně. pomoct! Kam vy to dotáhnete? Střílejte rovnou do těch lidí! Chudáci! Je ta policie! To je svoboda a demokracie. Špinavej jsem, zničený drahý boty mám. Jestli jste nějakým způsobem napadnul. Já jsem mi řekl, ať mě nechají bejt, táhli se za mnou jak smrezlevní Kolínský. Co to je tohleto? Furt za mnou. Holka brečela, pojďte se jak dopadla. Co mám mrtvýho Větnamce v kufru? Vy tyhle úchyláci se tady na nás hojili? Místo aby chytali ty gaunery, co tady rozkradli celý stát. Že za váma jeli. To je snad úplně jedno. V prdeli s tímhle státem. Do hajzlu všichni. Všichni, ty vole. Dáme se producírou s drogama šmejdi, Větnamci, nelegální krypové. Vy budete šikanovat nás? Vyněte se. Víte, ten blbeček furt vysílá a jde do hajzlu. Nevysílám, natáčím, to je přesně obrácený postup.
Hej na mě. Kreténe jeden! Uklidněte se. A tě nechaj bejt! Uklidněte se, seďte Pořád v klidu. mi strká kameru do Seďte v ksichtu. klidu, seďte v Prosím, klidu. nenechá Buďte bejt. v klidu, bavíme se s váma slušně od začátku. Šikanujete moji holku, Seďte v nechte nás klidu. bejt! Kretén s kamerou, vole, debílek! Chodí tady a sere mě jenom! Uklidněte se, pane. Blbeček, jinde by se neuživil! Nímant bez vzdělání! Šmejdi hnusný. Tak to byl zákonný důvod, že jo, prosím vás poutali, ale já se ptám jenom, jak vám ta hlava padala, jestli nepotřebujete lékařské ošetření, jo? Pít chcete, dobře, děkuju.